Brněnský fotbalista Petr Švancara je známý jako skvělý sportovec i srandista. Ale jak to bude vypadat, když společně spojí síly například s Václavem Matějovským a influencery na opuštěném ostrově? To se brzy dozvíme v nové řadě reality show Survivor. Stejně jako loni i letos se velkolepých výzev na ostrově účastní známé tváře českého a slovenského showbiznisu. Herec Vašek Matějovský, modelka Andrea Bezděková, MMA zápasnice Kundosaki, bývalý fotbalista Petr Švancara jsou jen ochutnávkou VIP soutěžících letošní řady Survivor. Myslím si o sobě, že dokážu zvládat jako krizové situace a že dokážu jako nebouchnout. Jako v reálném životě nebouchám. 26-letý herecký idol mnoha žen, známý také ze seriálu O mě se neboj, Vašek Matějovský, je zadaný. Vydrží nový vztah zatěžkávací zkoušku v podobě dlouhého odloučení? Partnerka je v uvozovkách nadšená, ne z toho, že zmizím, ale z toho, že je fanda Survivoru. Já si myslím, že to je test toho vztahu. Prostě. A zároveň se ke mně už chce nastěhovat, takže já zdrám pryč. Nedostatek jídla, spánku, komfortu, chlad a fyzicky náročné výzvy. To čeká na soutěžící každý den. Na ostrově je potřeba, aby měli všichni pro strach uděláno. Čeho se bojí nejvíce? Nechci dělat machra, že se jako ničeho nebojím, to tak určitě není. Ale z těch základních věcí, o kterých jako víme, to budeme spát někde venku, to asi zvládnu, si myslím. Písečných červů. Dozvěděla jsem se totiž, že ty červy se vám můžou dostat pod kůži, naklást tam vajíčka. A normálně tam, já nevím, jak dlouho tam jako se z vás živit. Já se trošku bojím lidských hlouposti. To je něco, s čím já úplně nedokážu pracovat. Pod jménem Kateřina Klinderová si spoustu lidí nikoho nevybaví. Když ale za jméno dodáme alias Kundosaki, hned víme, o koho jde. Amatérská zápasnice MMA je svou vizáží naprosto nezaměnitelná a i ona bude bojovat o své místo v kmenu. Já cítím, že to je něco, co potřebuji zažít. Je to obrovský challenge. Hrozně si toho vážím, že jsem se tam dostala. Další sportovec, kterého diváci budou mít možnost vidět v druhé řadě Survivoru, je Petr Švancara. Bývalý profesionální útočník tak vymění trávník za písek, moře a nekomfort. Jsou tam věci, které mě zajímají, jestli jsem schopný vůbec dát, protože můj život teďka, a to není nějaký machrování, spíš jako fakt ta realita, je takový pohodlný, rozmazlený. Extravagantní Filip Jánoš je slovenský youtuber, který na internetu baví více než 271 tisíc odběratelů. I on se letos vydá na ostrov bojovat o pohádkovou výhru. Mně to přijde jako taká jedinečná příležitost v životě, že vyskúšať si nějaký život na ostrove, že fakt, že stroskotanec, nikdy jsem nebyl ani takto prostě, že na ostrove, daleko takto úplně, že mimo domova, úplně na ostrove, bez ničeho. Nemáš jedlo, nemáš poradně, kde spať, nič, takže to je také, že berem takovou výzvu. Kromě známých tváří se nelítostného souboje o přežití zúčastní i lidé divákům dosud neznámí. Jedním ze soutěžících je realitní makléř Jiří Hanousek z Hradce Králové. I toho ale možná znáte díky jeho vtipným videím o nemovitostech, které baví internet. Z mýho pohledu je to taková jako nejlepší možná hra pro dospělí. Je v tom adrenalin, jsou v tom výzvy a hrozně mě v tom jako zrušuje. A zajímá to, že všichni jsou jako na stejné úrovni a v plavkách se rozhodne o tom, kdo ty všechny ostatní přehraje. Krásná, ambiciozní a inteligentní tanečnice z Ibizy. Tak se popisuje další soutěžící Johanka. Získá si diváky a spoluhráče na svou stranu svým šarmem a sex appealem. Silná stránka? No, mám silnou takovou, já jsem taky mám tvůj korienok, no. Mám takovou vnútornou sílu, vnútorného ducha, mám takovou vášeň, takže určitě ta impulzivnost a to, že jsem energická a tak dále, tak to jsou věci, které určitě mě budou poháňat dopredu. Nejnáročnější show Survivor začíná už 25. ledna na Voyo, tak si ji nenechte ujít.